kde mám to jednoduše breaknout. Když tam přišly výborný returny, tak ode mě ten servis nebyl, první servis nebyl tak kvalitní. Pak se mi teda povedlo jí breaknout zpátky, takže to bylo fajn, ale Elica bojuje prostě, takže když tam se uhraje set, tak to pro ní nic neznamená, že by se zlomila, nebo pak přišlo mi, že ve druhém setu se zvedla dost. A ona hraje takovou nepříjemnou hru, že vlastně mění tempo dost a dílku úderu, že oproti třeba, na co jsem teď jako zvyklá, tak hraje strašně krátký míče, snaží se hrát víc úhly, takový, že vůbec ani nepoznáte, kam to bude hrát, ale slušně servírovala dneska celou dobu, jako těžce se mi jí breakovalo hodně prvních servisů, hodně do těla se mi šla, abych to právě nemohla dobře zreturnovat, takže nebylo to jednoduché. Zmínila jste v tom prvním setu, že jste se vrátila v šesté hře a pak jste uhrala 3 dny v řadě, tak jak jste tam viděla ten závěr toho prvního setu, co tam vlastně rozhodlo? Já si myslím, že jsem neudělala jsem moc chyb, měla jsem větší tlak, takže jsem na ní tlačila, zahrála jsem víc winnerů a byla jsem agresivnější. V druhém setu tam se rozhodovalo v tiebreaku, ale už předtím soupeřka měla 5 breakballů, ty jste odvrátila, tak to asi hodně pomohlo, že jste to dokázala si podržet ten servis. Jo, tak tohle vždycky pomůže, když to zvládnete, takhle těžkou situaci, ale já jsem si věřila, i když jsem tam měla nějaký breakbally, tak jsem nechtěla jít do 3. setu určitě. Prostě, i když dobře servírovala, já jsem to přijala, jako nějak jsem se tomu nedivila, jako že by dobře servírovala, jak je to možný, a naopak jsem věděla, že já budu muset taky dobře servírovat a ona prostě běhá, všechno vám chce vrátit jakkoliv, ono to vypadá to šíleně s proměnutím, ale vrátí vám toho opravdu dost, takže musíte vždycky brát třeba o 1-2 míče líp.